Ahoj děti, probíráme stranu nadepsanou ch2. Pouštíme se do druhého cvičení. Vyčtete zadání. Na hlas prosím. Přečti a opiš. Takže si společně přečteme slova, která potom budete samostatně opisovat. Jdeme na čtení. Čechy chyt ta východ chalupa. Nyní přerušte video, napište, vraťte se a porovnáme řešení. A nyní je na řadě slibovaná kontrola. Tak, prvním slovem bylo slovo Čechy. Postupně jste psali č, e, ch, tvrdé i. Nad č, háček, pozor, ch, se skládá ze dvou písmen. Druhé slovo, chyta, ch, i, tvrdé, t, a čárka. Poch se většinou píše jenom tvrdé i. Ano, to si pamatujte. Další slovo. Východ. V tvrdé dlouhé i. Ch. O. D. Hodně východů. Takže to. Tam je D. A tady čárka nezapomená. Tak a vyšlo se vám tam slovo chalupa, nehroztahovali jste, postupně jste napsali ch a l u p a. Tak jsme porovnali řešení a já si myslím, že se vám vedlo, takže velká gratulace.